Eivina první taneční hodina. Sobotní ráno na kouzelném zámku bylo jako vystřižené z té nejkrásnější obrázkové knížky. Obloha byla jasná, bez jediného mráčku a první sluneční paprsky vesele klouzaly po kamenných stěnách věžiček. Lilinka se vzbudila už v 6, což bylo u ní něco nevídaného. Obvykle totiž milovala dlouhé ranní vyspávání, zachumlaná v měkkých peřinách jako v bavlnce. Dnes však vyskočila na rovné nohy. Její hnědé vlásky byly rozcuchané na všechny strany a připomínaly malé ptačí hnízdo, ale v jejich očích zářily tisíce jiskřiček čisté radosti. Eivo, no tak miláčku, vzbuď se, zvolala Lilinka a začala jemně pošťuchovat svou bílou chlupatou kočičku. Eiva byla jako malý obláček, který ještě stále sladce oddychoval na hedvábném polštářku uprostřed postele. Mňau, Lilinko, vždyť je ještě tak brzy. I slunce teprve otevírá oči. Zívla si Eiva, pořádně se protáhla a vystrčila své bílé tlapky do dálky. Já vím, že je brzy, ale v noci se mi zdál ten nejúžasnější nápad na světě. Lilinka jedním ladným pohybem se skočila z postele a začala tančit po pokojíčku. Točila se dokola, mávala ručkama a prospěvovala si vlastní veselou melodii, která jí právě napadla. Dnes je ten den, Eivo. Dnes tě naučím tančit. Eiva se v tu vteřinu prudce posadila, až jí srst na hřbetě jemně zavibrovala. Tančit? Já? Lilinko, jsi si jistá? Kočička si začala nervózně mít tlapku, což dělala vždy, když se cítila nejistě. Ale já přece neumím tančit. Jsem jen kočka a kočky se elegantně pohybují, loví myšky a předou, ale netančí na hudbu v šatech. Ale ty přece nejsi jen tak ledajaká kočička, jsi naše kouzelná Eiva. Lilinka si k ní přisedla a něžně ji objala, přičemž cítila její jemné předení. A maminka mi vždycky říká, že v každém z nás se skrývá tanečník, jen musíme najít ten správný rytmus, který nám rozbuší srdíčko. Eiva sklonila hlavu a ouška jí mírně poklesla. Nevím, Lilinko, co když budu vypadat směšně? Co když se mi zamotají tlapky a já spadnu rovnou na nos? Co když... Hlas se jí zachvěl a v očích se jí zaleskla nejistota. V tom se na dveřích ozvalo jemné klepání a do pokoje nakoukl Jojko. Můžu vejít do tanečního sálu? Zeptal se s úsměvem. Měl na sobě své oblíbené modré pyžamo s raketami a v náručí držel bublinku, želvu s moudrým pohledem. Jojko, přicházíš právě včas, zvolala Lilinka a hned ho vtáhla dovnitř. Chci Eivu naučit tančit, protože dnes máme v plánu velké věci, ale ona se trošku bojí. Jojko si sedl na okraj postele a jeho zelenohnědé oči se zamyšleně rozzářily. Opravdu se bojíš, Eivo? Zeptal se tichým, uklidňujícím hlasem. Ano, přiznala kočička a schovala si čumáček do srsti. Bojím se, že to nezvládnu. Že budu neohrabaná a vy se mi budete smát. A já nechci, abyste si o mě mysleli, že jsem nemehlo. Bublinka se v Jojkových rukou pomalu pohnula a vystrčila hlavu z krunýře. Víš, Eivo, i já jsem měla kdysi velký strach. Když jsem byla úplně maličká, myslela jsem si, že želvy jsou odsouzené k tomu, aby byly vždycky poslední. Že nikdy nebudeme umět držet krok s těmi rychlými. Bublinka se na Eivu povzbudivě usmála. Ale pak jsem zjistila, že krása pohybu není v rychlosti, ale v tom, jak ho prožíváš. Každý má své vlastní tempo a to je v pořádku. Opravdu ses tak cítila? Eiva pomalu zvedla hlavičku a podívala se na Bublinku. Opravdu. A podívej se na mě dnes. Možná nejsem nejrychlejší, ale svůj tanec na trávě miluju, odpověděla Bublinka s jistotou v hlase. Jojko najednou vyskočil, až matrace zapružila. Mám fantastický plán. Co kdybychom dnes večer uspořádali kouzelný taneční bál, tady u nás doma? Bude to oslava odvahy a tance. Taneční bál? Eiva se zachvěla, ale v jejím hlase už bylo cítit i špetku zvědavosti.
Přesně tak. A hlavní pravidlo bude, že každý musí tančit úplně jinak. Lilinka radostí tleskala. Nikdo nebude nikoho hodnotit. Žádné známky, žádné srovnávání. Jen čistá radost z hudby a pohybu. A víte, kde by to bylo nejlepší? Dodal Jojko a stišil hlas, jako by prozrazoval státní tajemství. Uděláme to v zahradě u Zlatého jezera. Právě ve chvíli, kdy se začnou na hladině odrážet první hvězdy. Tam nás nikdo cizí neuvidí. Budeme tam jen my a příroda. Eva si to představila. Chladivá tráva pod tlapkami a tichý šum vody. Opravdu tam budeme jen my 4? Jen my, slibuju, potvrdila Lilinka a opět kočičku pohladila za oušky. Jsme přece rodina. A rodina je tu od toho, aby tě podržela, když se ti třesou kolínka. No, tak dobrá, souhlasila Eva a v hrdle jí poprvé toho rána tichounce zapředlo. Zkusím to. Ale musíte mi slíbit, že pokud se mi zamotají nohy do uzlu, pomůžete mi ho rozmotat. To je jasná věc, slibujeme, odpověděli všichni 3 jednohlasně, až se jejich hlasy rozlehly po celé chodbě. Celý zbytek dne se nesl ve znamení příprav. Zámek ožil nezvyklým ruchem. Lilinka strávila snad hodinu před zrcadlem, než si vybrala své nejkrásnější červené šaty s drobnými třpitkami, které při každém pohybu házely prasátka na stěnu. Jojko zase hledal své slavnostní modré kalhoty a bílou košili, ve které vypadal jako opravdový malý princ. Teď musíme vyřešit tu nejdůležitější věc. Hudbu, zamyslel se Jojko a škrábal se za uchem. V Minecraftu bych prostě postavil hudební bloky a měl bych symfonii, ale tady musíme vymyslet něco jiného. Nechte to na mě, prohlásila Bublinka tajemně. Mám v zahradě staré přátele. Cvrčci už ladí své housličky. Celé léto cvičili na tento okamžik. Oni nám opravdu zahrají? Lilince úžasem skoro vypadl hřeben z ruky a oči se jí otevřely do kořán. Když slunce začalo pomalu sedat za obzor a obloha se zbarvila do růžova a fialova, celá čtveřice se vydala směrem k zahradě. Vzduch byl příjemně vlahý a voněl po rozkvetlých jasmínech. Zlaté jezero bylo v tuto dobu nejkrásnější. Jeho hladina se nehybně třpitila, jako by v ní byly utopeny tisíce drobných diamantů. Tady je to ideální místo, ukázala Lilinka na malou loučku s jemnou trávou přímo u břehu. Tohle bude náš parket. Jojko přistoupil k vysokému keři a něco do něj pošeptal. V tom se ze všech stran ozvalo jemné ladění a v zápětí cvrčci spustili tu nejkrásnější melodii, jakou kdy slyšeli. Nebyla to jen obyčejná hudba. Byla v ní cítit vůně noci a kouzlo lesa. Bublinka navíc vyslala signál světluškám, které okamžitě přiletěly a vytvořily nad loučkou tančící lustr ze živých světýlek. Ach, to je nádhera, vydechla Eva a ohromeně hleděla na tu světelnou show. Světlušky kroužily ve vzduchu jako padající hvězdy, hudba se nesla nad hladinou jezera a celé místo působilo jako zakleté v tom nejkrásnějším kouzlu. Tak kdo začne první? Zeptala se Eva a snažila se schovat za Lilinkinu nadýchanou sukni. Já se toho ujmu, zvolala Lilinka a směle vyskočila do středu osvětleného kruhu. Dávejte pozor, tohle je můj tanec radostného skřítka. Lilinka se rozběhla a začala tančit s neuvěřitelnou energií. Točila se jako vichřice, poskakovala z jedné nohy na druhou a rukama mávala do rytmu cvrčků. Jednou se jí šaty zachytily o nízkou větvičku, jindy při rychlé otočce téměř ztratila rovnováhu a musela udělat směšný úkrok stranou, ale vůbec jí to nevadilo. Tančila s tak širokým úsměvem a nakažlivou radostí, že se k ní za chvíli všichni přidali alespoň rytmickým potleskem. Bravo, výborně, skvělý výkon, křičel Jojko a nadšeně tleskal. Teď je řada na mě. Uvolněte cestu. Jojko zaujal postoj uprostřed louky. Připravte se na start, můj tanec se jmenuje Raketa mířící ke hvězdám.
Jojko začal předvádět sérii rychlých skoků, nejprve na pravé noze, potom na levé, až se nakonec začal točit se vzpaženýma rukama, spojenýma nad hlavou, přesně jako špička rakety. Při jednom výskoku dopadl trochu nešikovně do měkkého mechu a skoro se svalil, ale jen se vesele zasmál a pokračoval ve svém vesmírném tanci dál. Jeho pohyby byly divoké, nespoutané a plné chlapecké energie, což z něj dělalo hvězdu okamžiku. To bylo neskutečné, Jojko, skoro si odletěl, smála se Lilinka a utírala si slzy radosti. A teď něco pro milovníky klidu, ozvala se Bublinka. Můj tanec je inspirovaný časem a trpělivostí, tak, jak se na želvu sluší a patří. Bublinka se začala pomalu a rytmicky pohupovat ze strany na stranu. Jemně kývala hlavičkou do taktu a předváděla ladné otočky na místě, přičemž její krunýř házel tlumené odlesky ve světle světlušek. Její tanec byl neuvěřitelně klidný, přímo meditativní. Připomínal mořské vlny, které se v tichu noci lísají ke břehu a přinášejí pokojný spánek. Je to takové čarovné, pošeptala Lilinka a s úžasem sledovala Bublinčinu grácii. Všechny pohledy se teď upřely na Eivu. Kočička seděla na samém okraji osvětleného kruhu, tlapky měla pevně přitisknuté k sobě a celá se třásla jako osika. Eivo, pojď k nám, přišla k ní Lilinka a tichounce si k ní klekla do trávy. Víš, nikdo tě nenutí. Nemusíš tančit, pokud se na to necítíš, ale já vím, že v hloubi duše potom toužíš. Viděla jsem tě, jak potají sleduješ maminku, když si v obýváku pouští hudbu. Viděla jsem, jak se ti tehdy hýbou fousky do rytmu. Já se bojím, že udělám nějakou hloupost a všechno pokazím, hlesla Eiva a sklopila zrak k zemi. Ale podívej se na nás, zasmál se Jojko. Já jsem skoro skončil v křoví, Lilinka tančila úplně mimo rytmus a Bublinka se hýbala tak pomalu, že jsme chvílemi přemýšleli, jestli neuspala. A víš co? Bylo to nejlepší představení na světě, protože bylo naše. Tanec opravdu není o tom, abys neudělala chybu, dodala Bublinka s laskavým pohledem. Tanec je o tom, že otevřeš své srdce hudbě a dovolíš tělu, aby vyprávělo příběh. Tvůj vlastní příběh. Eiva se zhluboka nadechla a pomalu, velmi pomalu vstala na všechny 4 tlapky. Cítila, jak se jí chvěje každý sval v těle. Dobře, zkusím to. Ale prosím, na začátek zavřete oči. Aspoň na chviličku. Jasně, splníme ti každé přání, souhlasila Lilinka a dala ostatním znamení. Všichni 3 poctivě zavřeli oči. Zahradou se neslo jen jemné bzučení světlušek, lehký vánek, který si hrál s listy vrb a podmanivá melodie cvrčků. Eiva udělala první nejistý krok. Potom druhý. Cítila pod tlapkami jemný mech a chladnou rosu. Zkusila se naklonit na jednu stranu, potom na druhou, přesně tak, jak to viděla u Bublinky. Postupně začala cítit, jak jí hudba proniká pod kůži. Už to nebyla jen melodie, byl to puls, který ji vedl. A pak se stalo něco, co nikdo nečekal. Eiva úplně zapomněla na strach, na trému i na to, že ji někdo může vidět. Hudba ji celou pohltila. Začala tančit tak, jak to cítila ve svém nitru. Jemně, neuvěřitelně elegantně, jako bílá ranní mlha, která se vznáší nad jezerem. Její pohyby byly měkké, kočičí a plynulé jako proud vody. Skákala přes nízké květy s takovou lehkostí, jako by měla křídla, a točila se tak rychle, až její bílá srst splývala do jedné stříbrné šmouhy. Když hudba dozněla a Eiva se zastavila v ladné póze, na loučce zavládlo absolutní ticho. Dokonce i cvrčci na chvíli přestali hrát, jako by chtěli vzdát úctu tomu, co právě viděli. Už můžu otevřít oči? Dopadlo to špatně? Zeptala se Eiva nejistě a srdíčko jí bušilo jako o závod. Ano, otevři je,
zvolali všichni tři naráz, až se ptáci na okolních stromech probrali. Když Eva otevřela oči, neviděla žádný posměch. Viděla 3 páry očí, ve kterých se zrcadlil čistý obdiv a úžas. Evo, to bylo něco neskutečného. Lilinka se rozběhla ke své kočičce a vzala ji do náručí. Tančila si jako ta nejkrásnější kočičí princezna. Nikdy v životě jsem neviděla nic elegantnějšího. Byla si prostě úžasná. Klobouk dolů, Evo, řekl Jojko a uznale jí poklepal po hřbetě. Vidíš to? Celou dobu si to v sobě měla. Stačilo jen nabrat odvahu a ukázat nám to. A co je nejdůležitější, připomněla Bublinka s hrdostí v hlase, tančila si po svém. Nenapodobovala si nikoho z nás. Ukázala si nám kousek své vlastní duše. A to je to nejvzácnější, co může tanečník udělat. Eva cítila, jak se jí v očích tlačí slzy štěstí. Opravdu se vám to líbilo? Opravdu jsem nevypadala směšně? Zeptala se tichůnce. Bylo to dokonalé, ubezpečili jí všichni, a Eva cítila, jak z ní spadl poslední kousek těžkého kamene, který jí tížil na hrudi. A víte, co je na tom celém nejlepší? Vykřikla Eva a její hlas byl najednou silný a jasný, plný nové síly. Cítila jsem se tak svobodně, jako bych najednou mohla létat. Zapomněla jsem na všechny obavy, na to, co si kdo pomyslí, a prostě jsem jen byla sama sebou. Bylo to nejkrásnější ráno v mém životě. Přesně o tom to je, Evo, usmála se Lilinka a přitiskla si ji k sobě. To je skutečné kouzlo tance. Být na chvíli úplně volný. Tak co, dáme si ještě jedno kolo? Vykřikl Jojko a začal znovu poskakovat. Teď budeme tančit všichni najednou. Velký společný tanec. A tak začala ta nejbláznivější oslava, jakou Zlaté jezero kdy zažilo. Lilinka se točila a rozhazovala rukama, Jojko skákala své rakety, Bublinka se rytmicky kývala a Eva předváděla své ladné kočičí skoky. Chvílemi do sebe v tom nadšení narazili, občas někdo zakopl o kořen a skončil v trávě, ale vždycky se jen chutě zasmáli a tančili dál. Světlušky se přidali k jejich pohybům a vytvářely kolem nich světelné víry. Cvrčci hráli čím dál řezavěji a i měsíc na obloze jakoby se na ně uznale usmíval. Když se nakonec, úplně vyčerpaní, ale nesmírně šťastní, vrátili pozdě večer do zámku, maminka s tatínkem už na ně čekali v kuchyni. Na stole vonělo teplé mléko s medem a čerstvě upečené vanilkové sušenky. Kde pak jste se tak dlouho toulali, moji milí? Zeptala se maminka s předstíranou přísností, i když jí v očích hrály veselé ohýnky. Mami, tati, měli jsme ten nejúžasnější taneční bál pod hvězdami, začala Lilinka okamžitě vyprávět jeden zážitek za druhým. A museli byste vidět Evu. Tančila tak krásně, že by jí mohli závidět i ty nejslavnější baletky. Opravdu, Evo? Maminka se mile usmála a pohladila kočičku, která už teď neskláněla hlavu, ale hrději držela vztyčenou. Ano, maminko, odpověděla Eva klidně. Tančila jsem. A víte co? Už se tance vůbec nebojím. Naučila jsem se, že není důležité být dokonalá, ale mít radost z toho, co dělám. Každý má svůj vlastní tanec a každý je svým způsobem krásný. Tatínek si vzal Evu na kolena a jemně ji pohladil po hřbetě. To jsi řekla moc moudře, Evo. Překonat vlastní strach je ta největší odvaha, jakou může někdo projevit. Jsme na tebe moc hrdí. Víte, děti, řekla maminka a přisedla si k ním ke stolu. V životě vás ještě mockrát potkají věci, které vás budou trošku strašit. Budete mít obavy, jestli jste dost dobří, jestli vás ostatní přijmou, nebo jestli se vám nebudou posmívat. Podívala se každému z nich hluboko do očí. Ale dokud budete mít odvahu zkoušet nové věci a dokud budete mít jeden druhého, nic vás neporazí. Důležité je být sám sebou a obklopit se lidmi, kteří vás mají rádi přesně takové, jací jste.
Jako my tady v zámku, poznamenala Lilinka a pevně objela Eivu i Jojka. Přesně tak, jako my, souhlasila maminka a políbila je na dobrou noc. Když později v noci Eiva usínala v Lilině náručí, na její kočičí tvářičce hrál spokojený úsměv. V snech se opět vracela na loučku u Zlatého jezera, slyšela hudbu cvrčků a cítila jemný dotek světlušek. Ale nejvíc jí hřál pocit, že patří do rodiny, kde může tančit přesně tak, jak to cítí její srdíčko. A Lilinka? Ta se ze sna potichu zasmála a ještě pevněji se přitulila ke své chlupaté přítelkyni. Byla to ta nejlepší taneční hodina, jakou si kdy mohla vysnít. V sousedním pokoji Jojko právě ukládal bublinku do jejího košíku s měkkým mechem. Bublinko, pošeptal do ticha noci, myslíš, že i já budu mít zítra odvahu na něco nového? Určitě, Jojko, odpověděla bublinka a pomalu zavírala oči. Strach má každý, ale dnes si nám ukázal, že srdce bojovníka máš v sobě i ty. Teď si však odpočiň, zítra nás čeká další velké dobrodružství. A tak kouzelný zámek utichl, zahalený do stříbrného měsíčního svitu, zatímco jeho obyvatelé snili o dalších tancích, které jim přinese nový den.